Dobrý den, přátelé! Je úterý 14. března, je den po pondělní monitoru, a proto je tu jeho nadstavba, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Ty úterní nadstavby nemají dlouhé úvody a pouští se okamžitě do víru mediálního prostoru. Nejinak tomu bude i dnes, takže vám, přátelé, přeji příjemný poslech a je tu dnešní první příspěvek beru do ruky portál Vaše věc, ve kterém Zbigněk Fiala uveřejnil článek pod názvem Silicon Valley Bank strhává lavinu. Silicon Valley Bank měla být třešničkou na dortu bankovnictví. Její náhlý zánik ohrožuje celý sektor rizikového kapitálu pro špičkové inovace, možná na celou generaci. Poměrně velká banka, patřící s aktivy 204 miliard dolarů do pevní dvacítky amerických bank, se zhroutila během necelých dvou dní a když v pátek přestala odpovídat dotýkajícím zájemcům o urychlené výběry hotovosti, šok se přenesl i do britských a dalších zahraničních poboček. Fed sdělil, že vlastníci banky se zachraňovat nebudou. Vyplatí se jen vkladatelé, ale ti mají garantováno jen 250 tisíc dolarů. Spoustě inovačních firm, které tato banka obsluhovala, to pomůže jako mrtvému zimník. Měli tam uloženy miliony, všechno, veškerou hotovost. Teď nemají namzdy a jsou ohroženy zánikem. Tak to vypadalo ještě v neděli, ale když začala panika, v bankách spustili masové výběry, spadla do toho další New Yorkská banka Signature Bank s aktivy za 110 miliard dolarů. Ministrině financí Janet Jelenová pochopila potřebu paniku zastavit a prohlásila, že zaručeny budou veškeré vklady Silicon Valley Bank z nové federální instituce. Prezident Joe Biden se k tomu měl vyjádřit ještě v pondělí. Také v Británii zavládla pohodovost a premiér Rishi Sunak ohlásil, že k tomu brzy něco řekne. Jak tahle krize vznikla? Ve zpětném zrcátku je to docela prosté. V kataklizmatu několikaleté pandemie, kdy byli všichni ochromeni karanténami, buď vlastními nebo uzávěrou nenahraditelných partnerů, se nejlépe dařilo inovativním firmám v křemíkovém údolí. Samozřejmě hlavně těm, které se zapojili do výzkumu vakcín a zdravotnických technologií. Tekly do toho obrovské peníze a s partnery se komunikovala hlavně data, která snadno projdou i nakaženým drátem. Tyhle firmy získávaly snadno kapitál, protože jejich předražené akcie se snadno prodávaly vzhledem k nedostatku jiných investičních příležitostí. Ti, kdo ty akce uváděli na trh, pak museli ty balíky peněz někam dát. A Silicon Valley Bank byla ideálním partnerem, protože riziku inovačního podnikání dobře rozuměla. Obyčejně do toho vstupoval ještě prostředník, firmy rizikového kapitálu, které jsou jakousi kvalifikovanou spojkou s bankou a trhem. Jsou také specialisté, kteří umí odhadnout tržní potenciál inovace, a mají tlusté adresáře investorů, které dokážou pumpnout. Teď se to tedy může skácet celé, celý ekosystém. Pokud jde o samotnou zprávu svěřených financí Silicon Valley Bank, to dlouho měla docela jednoduché. Stačilo je nasměrovat do dlouhodobých státních dluhopisů, koupíte zelený papírek a o zbytek už se musí postarat vláda, aby vám dvakrát ročně přibyli na účtu úroky. Úroky nízké, ale jiné nebyly, pokud se nechcete hnát do extrémního rizika podnikových dluhopisů, pro které se vžilo souhrné označení schnilé. Pro představu, o jakých penězích mluvíme, roku 2021 firmy rizikového kapitálu pozbíraly 330 miliard dolarů. Když si každý tento dolar násobíte 22 korunami, je to víc než roční HDP České republiky. Investičně to byla nuda, nízké úroky měly vydržet i v případě, že by se inflace vyšplhala nad 2%, z tehdejšího pohledu do astronomické výše vzhledem k vleklému období nulových základních sazeb. Jistě, kdyby se úroky zvedly, bylo by to nebezpečné, protože dluhopisy s kupónem lehce nad nulou by začaly ztrácet hodnotu. Ale kdo by se proti tomu zajišťoval, když rizikem byla spíše deflace? Tato idylka skončila loni v létě. Úroky šly nahoru, aby hasili přeřátou ekonomiku, do které valili další peníze z různých modernizačních programů Bidenovy administrativy. V bance vznikl důvod k nervozitě. Základní kapitál Silicon Valley Bank měla asi 16 miliard dolarů, ale ten ohrožovalo skoro stejně velká nerealizovaná ztráta hodnoty dluhopisů. Realizovala by se, kdyby se prodávali, ale tomu se banka snažila vyhnout a dala přednost držet je do splatnosti. Dala přednost útěku vpřed. Klientům se dařilo a vklady jen valily. Podle Bloomberga vzrostly během posledních 12 měsíců na dvojnásobek ze 64 miliard na 124 miliard dolarů. Fed se snažil ekonomiku ochladit, a když se mu to začínalo dařit, uvázly i obchody klientů Silicon Valley Bank. Inovačním firmám nezbylo, než sáhnout do zásob hotovosti a vypravili se tedy do banky. A ta překvapeně zjistila, že tolik po ruce nemá. Musí tedy něco z těch dluhopisů prodat. Ale protože by realizovaná ztráta dostala kapitálově počáru, ohlásil zájem o navýšení kapitálu o 2,25 miliardy dolarů. Drobeček. Aktiva banky, hlavně ty dluhopisy, přesahovaly podle tržního hodnocení z konce loňského roku 200 miliard dolarů. Nic se neděje. Mrzuté bylo, že zmíněná aktiva se najednou nedala prodávat v tom rozsahu a za takovou cenu, jak by si banka přála. Situace od konce roku se hodně změnila. Sílily spekulace, že Fed chce zvyšování úroku ještě zrychlit. Když Silicon Valley Bank na začátku týdne vydala zprávu o ztrátách, které utrpěla, investoři se vyděsili. Dorazila agentura Moody's, která snížila rating banky hned o celý investiční stupeň. Bylo pozdě i na pokus prodat banku celou. Ve čtvrtek začala panika, a v pátek bylo vymalováno. Bance chyběla miliarda dolarů, pakatel, že o tom vůbec mluvíme, ale tu jí teď nikdo nedá. Ocitla se v jakési nucené zprávě Federální vládní společnosti pro garance vkladů. Původně měla vyplácet jen zlomek. Garantovaných 250 tisíc dolarů mělo být vyplaceno hned v pondělí. Pro zbytek se hledají investoři, kteří by majetek odkoupili, pochopitelně za babku, a převzali by závazky na sebe. Ale mezi tím do toho vstoupila federální vláda a brzy se dozvíme konkrétní řešení. Silicon Valley Bank je součástí holdingu, do které patří i investiční banka. To je banka bez peněz, zprostředkovává jen pohyb peněz těch druhých její kapitál je v hlavách specializovaných zaměstnanců a tak by to chtěl management odkoupit na vlastní triko. Tedy cizí triko, protože si tady musí na takový odkup vypůjčit. Obrovitou banku tedy porazila drobná úprava, kdy nechtěla plítvat dolary na zajištění proti úrokovému riziku u dluhopisů a taky na zajištění proti náhlému přírůstku výběru. Jak daleko tahle drahá úspora sahá, to uvidíme až příští týden. Nákaza se šíří. Bankéřů nikdo nelituje. Mohou si za to finanční krizi z roku 2008, ale kosí to hlavně inženýry a profesory z laboratoří, kde se rodilo něco velkého. Hrozí, že brzy o tom budou moc tleda vykládat v hospodě, pokud na ní budou mít. Podle komentářů je to generační tragédie. Silicon Valley Bank měla výjimečné postavení v prostředí výzkumných a inovačních firm a byla ochotná dnést jejich rizika. Druhý takový se bude hledat těžko. Ale k tomu, aby vás růst úroků ohrožoval, nemusíte působit v prostředí raketové vědy. Zrovna v Česku vyletěly úrokové sazby rychleji a výše než jinde. Postihlo to kde koho, ale všimněme si, jak to zasáhlo české penzijní fondy, které do dluhopisů žene regulace. Loňské a starší české státní dluhopisy z nejdelší splatností se nyní prodávají s obrovskou ztrátou. Přišly až na 40% tržní hodnoty. Je to pochopitelné. Nabízeli úrok kolem 1% po příštích 20 nebo více let, ale mezi tím se vydaly dluhopisy s 5% kupónem. Když teď starý dluhopis prodáte, přijdete o ty peníze hned. Když ho neprodáte, budete každý rok přicházet o ten rozdíl, takže to vyjde na stejno. Pokud jde od důchodce, v Česku tak nejsou byti jen ti, kteří žijí z oklešťovaného průběžného systému, ale i ti, kteří věřili sladkým řečem, že si mají na důchod naspořit v penzijních fondech. Pokud penzijní fond vykáže ztrátu, je to pro seniora ještě horší, než kdyby měl peníze pod slavníkem. Tam mu je užírá jen inflace. Ve fondu mu je napřed ohlodala centrální banka. Jak je vidět, s tím tvrzením, že vysoké úroky pomáhají střadatelům, je to trochu složitější. Jsou ztráty z dluhopisů v Česku tak velké, že by to povalilo naše banky a dopadly jako Silicon Valley Bank? Předpovědi jsou vždy ošidné, zvláště předpovědi budoucnosti, ale v loňském roce banky v Česku zaznamenaly rekordní zisky. Českým bankám na rozdíl od důchodců růst úroků pomohl. Možná, že o to hlavně šlo. Teď to ale může jít taky z tlustých do tenkých. Extrémní ceny energií pomalu pokládají český průmysl. První signály jsou patrné už z lednových statistik ČSU, ale tato hrozba se bude projevovat v dalších měsících stále silněji. Máme také nemovitostní bublinu, nejvyšší růst nájmu a cen realit v Evropě a tu může recese snadno protrhnout. Nové hypotéky z trhu pomalu zmizely, ale jsou tu ty stávající, které jsou zajištěné fakticky nadhodnocenou cenou staveb. Berme tedy signály z Kalifornie vážně. Je to daleko, ale je to podobné. Všude na nás útočí finanční analytici, kteří se vyznají v penězích, ale nevyznají se v ekonomice. Pokud vláda nepřijde se strategickými impulzy, které tento sestup zastaví, dopadneme špatně. A teď tu mám vzkaz doktora Vernona Kolemana k očkovaným, tak jak jej otiskl CZ24 News. V dalším z mnoha videí hovoří doktor Vernon Coleman k očkovaným. Mimo jiné jim radí, jak utlumit účinky genových jedů v jejich tělech. Doktor Vernon Coleman nabízí několik jednoduchých praktických rad pro ty, kteří byli oklamáni a dali si jednu nebo více injekcí COVID-19, nejtoxištějšího farmaceutického produktu, jaký byl kdy vyroben překlad onoho videa. Je březen 2023 a toto je video 324. Gratulujeme, pokud jste viděli všechna videa, ale bohužel nejsou žádné ceny. Možná budou nějaké oznáčky, pokud někdy dosáhnu pětistovky. Bohužel špatnou zprávou je, že každý, kdo byl očkován falešnou pseudovakcínou, která byla podvodně propagována, aby zabránila lidem chytit nebo šířit COVID-19 přejmenovanou chřipku, se ukázal být náchylnější než ti, kteří se očkovat nenechali. V mnoha ohledech musíme nyní pohlížet na očkované jako na příslušníky jiného druhu. Nevíme, jaké to bude mít dlouhodobé důsledky ale je absurdní si myslet, že to nebude mít dlouhodobé důsledky. Oficiálně údaje ukazují, že 92% úmrtí na COVID je způsobeno trojnásobným očkováním. A úmrtnost v roce 2022 byla nejnižší mezi těmi, kteří odmítli smrtící vakcíny. Může být ovlivněn váš oběhový systém, včetně srdce. Je pravděpodobnější, že dostanete infekce. Je u vás vyšší riziko vzniku rakoviny, nebo pokud jste již rakovinu měli, vzniku metastáz a může být postižen i váš mozek? Možná jste to všechno nevěděli, protože pravda byla potlačena lékařským establishmentem, který si koupil farmaceutický průmysl, a mainstreamovými médii, které si koupila vaše vláda. Vlády utratily obrovské množství peněz daňových poplatníků na propagandistické reklamy v médiích a na udržování novin a televizních stanic při životě. Později v tomto videu se podělím o několik jednoduchých praktických rad pro ty, kteří byli oklamáni, aby přijali jedno nebo více očkování proti COVID-19. Nyní však vyšla na jeho pravda, že vakcína COVID-19 nezabrání přenosu přejmenované chřipky, ale může způsobit celou řadu vážných a smrtelných zdravotních problémů, jsou očkovaní právem zuřiví. Jsou naštvaní, že byli oklamáni a bylo jim vyhrožováno, aby přijali nebezpečnou a experimentální vakcínu s neznámými dlouhodobými účinky, a zlobí se, že bylo ohroženo jejich zdraví. Zdravotní experti v mainstreamových médiích jim opakovaně říkali, že vakcína je bezpečná a účinná. Ale pak, když si nespočet milionů z nich vyhrnulo rukávy, bylo jim řečeno: Jejda, mýlili jsme se, očkování mám ve skutečnosti nebrání v nakažení nebo šíření COVID-19. Stále více lidí si uvědomuje, že jim lhali. Mnozí směřují svůj hněv na lékařskou profesi, že lékaři nevarovali správně. Souhlasím s nimi, že více lékařů mělo mít odvahu promluvit. Ale i když nás byla řada, kteří vydávali varování, byli jsme potlačováni a vyřazeni z mainstreamových médií. Mluvil jsem o nebezpečí očkování dlouho předtím, než se začalo s očkovacími látkami, ale mainstreamová média mi to zakázala a vysmívala se mi. Wikipedie a Google šíří lži. Udělali to, aby nás nikdo neposlouchal. Z nejprodávanějšího autora s knihami vydanými ve 26 jazycích, televizního komentátora a publicisty v celonárodních novinách, jsem se stal blogerem, samonakladatelem a zdiskreditovaným konspiračním teoretikem. Lidé, kteří musí být obvinováni z podávání vakcíny, se dělí do dvou skupin. Lékaři, kteří podali vakcínu, aniž by provedli malý průzkum a aniž by svým pacientům řekli pravdu, a média hlavního proudu, která potlačovala pravdu a zveřejňovala lži, zejména čtyři nejhorší propagandistické entity poslední doby: Google, YouTube, Wikipedia a BBC. Zaměstnanci těchto ubohých, zdiskreditovaných organizací jsou všichni masoví vrazi za potlačování pravdy a demonizaci vypravěče pravdy. Měl jsem jeden z nejrychleji rostoucích mladých kanálů YouTube. Který mimochodem nikdy nevydělával žádné peníze, když mi po několika měsících zakázali zveřejňovat videa, která obsahovala pravdu o podvodu COVID-19. I když jsem nezveřejňoval videa, která se jim nelíbila, nakonec stejně kanál vypnuli a zakázali mi vytvořit nový kanál nebo sledovat kanály někoho jiného. Udělali to jednoduše proto, aby lidem zabránili slyšet pravdu. Během léta 2022 jsem publikoval nekonečná videa a články na Brand New Tube a mých webových stránkách, varující, že podle Amerického federálního úřadu pro léčiva existuje dlouhý seznam krátkodobých vedlejších účinků spojených s vakcínou COVID-19. Vzhledem k tomu, že očkování bylo experimentální, nikdo nevěděl, jaké střednědobé nebo dlouhodobé účinky může mít. Opakovaně jsem poukazoval na to, že podle FDA může očkování proti COVID-19 způsobit mrtvici, infarkty, myokarditídu, autoimunní onemocnění, problémy s otěhotněním, problémy s alergií, krevní sraženiny, záchvaty a smrt. Všechny tyto informace byly dostupné ještě předtím, než lékaři začali lidi očkovat. Mainstreamová média nejenže ignorovala tyto vedlejší účinky a popřela jejich existenci, potlačila také každého, kdo chtěl říkat pravdu. V televizi a ve zbytku mainstreamového tisku se šířila jedna lež za druhou. To vše nebylo žádným velkým překvapením, protože úřady se zoufale snažili skrýt pravdu. Po celá léta mainstreamová média démonizovala odpůrce očkování. BBC oznámila, že nedovolí, aby kdokoliv spochybňoval očkování v žádném z jejich programů. Chlubili se tím, že na BBC pravdu nedovolí. Pět a více let před zavedením očkování se do center měst začaly umistovat defibrilátory, aby se náhle infarkty zdály normální. Dnes je náhlá srdeční smrt u dospělých běžnou záležitostí a zdravotníci se v médiích předhánějí, kdo na ní vymyslí bizarnější výmluvy. Lékaři a novináři jednají, jako by každodenní nečekaná úmrtí byla normální. Jedinou příčinou, kterou nikdy neobvinují, je očkování proti covidu. Lékaři stále aplikují zdravým lidem vakcínu COVID-19, nejsmrtelnější farmaceutický produkt v historii. Nedělá to, co slíbili oni, ale dělá to, co jsem slíbil já. Zabíjí lidi. Lékaři před podáním vakcín věděli, že slepá vakcína způsobí srdeční problémy, mrtvici, krevní saženiny a tak dále a tak dále. Věděli nebo měli vědět, protože i já jsem znal nebezpečí dávno předtím, než začali s očkováním. Věděli to a přesto záměrně pokračovali. Bylo jejich odbornou a právní odpovědností vědět, že toto očkování způsobí řadu vážných problémů. Každý lékař, který přesně nevěděl, co lidem píchá, je také vinen ze závažného zločinu vůči svým pacientům. A pokud doktoři a sestry nevarovali ubohé duše, které píchají, před vážnými vedlejšími účinky, pak porušili všechny existující etické kodexy, včetně Hippokratovy přísahy, která také říká neubližují. Smutné, ale samozřejmě nepřekvapivé je, že britská všeobecná lékařská rada zrušila Hippokratovu přísahu s tím, že je příliš staromodní. Když se podíváte na vše, co se stalo, je jasné, že věděli, na čem jsou už před lety, kdy začaly dávat defibrilátory na veřejná místa. Nyní by se samozřejmě žádná škola neodvážila nepřipevnit defibrilátor na zeď. Pravděpodobně se vyskytují na základních a mateřských školách, Potřebují je ve školkách, samozřejmě i pro učitelky. Zdá se, že každý den přicházejí s dalšími důvody, proč by se lidé měli nechat očkovat. Nejnovějším trikem je tvrzení, že ti, kteří se nenechají očkovat, mají větší pravděpodobnost, že onemocní cukrovkou druhého typu. Pokud je to pravda, víte proč? Důvody jsou dva. Za prvé, očkování skazí hladinu cukru v krvi a pokud se necháte očkovat, pravděpodobně dostanete cukrovku prvního typu, která je mnohem smrtelnější. A pak je tu fakt, že očkování už zabilo mnoho lidí. To připomíná hloupého výzkumníka, který tvrdil, že u kuřáků je méně pravděpodobné, že onemocnění Alzheimerovou chorobou. Výzkumníci byli strašně navštvaní. Mluvilo se o tom, že by měl být každý povzbuzován ke kouření, protože by byla pravděpodobnost rozvoje Alzheimerovy choroby nižší. Háček je v tom, že většina kuřáků je mrtvá dřív, než dosáhne věku, ve kterém se Alzheimerova choroba normálně vyskytuje, což si uvědomují, ale výzkumníci ne. Pravdou je, že vakcionátoři byli bohatě placeni, aby lež udrželi. Své obrovské licenční poplatky získali podvodem. Zatkl bych každého, kdo kdy pracoval pro společnost Pfizer nebo kteroukoliv zlou krví nasáklou chamtivou organizaci. O jejím podvádění píšu desítky let. A zatkl bych každého, kdo propagoval, podporoval, obhajoval a podával tyto zatracené vakcíny. Vzhledem k tomu, že celý podvod s vakcínami je postaven na lžích, nemohu si pomoct, ale divím se, proč dohoda, kterou farmaceutické společnosti zprostředkovaly na naléhání jejich rostleckávačky byla gejce, obstála u soudu. Všichni, kdo jsou zapojeni do tohoto podvodu, výrobci léků, regulační orgány, konzultanti, lékaři a novináři, by měli být právně zodpovědní, i když si uvědomují, že spravedlnost není to, co spiklenci tolerují, a proto se nyní stává nedostupnou. Slíbil jsem párat těm, kterým bylo trikem nebo strachem stříknu to, o čem pevně věřím, že je nejtoxičtějším farmaceutickým produktem všech dob. Myslím si, že jakákoliv jiná droga v historii nespůsobila ani zdaleka tolik úmrtí nebo zranění. Nejprve musíte posílit imunitní systém, abyste se ochránili před infekcí. Pokud chcete praktické informace, podívejte se na knihu Superbody. Za se musíte vyhýbat namáhavým činnostem, které by mohly příliš zatěžovat vaše srdce. Stačí se podívat na počet superfit profesionálních sportovců, kteří po očkování skolabovali. Jestli si opravdu myslíte, že to všechno byly jen náhody, tak vám nepomůžu. A ani nikdo jiný. Měli byste se také vyhýbat nadměrnému stresu, protože příliš mnoho stresu může zatížit vaše srdce. Za třetí měli byste si nechat zkontrolovat srdce, abyste zjistili, zda neutrpěl nějaké poškození a pokud ano, jaké. Za čtvrté si nechte změřit krevní tlak. Za páté nechte si zkontrolovat hladinu cukru v krvi. Za šesté nechte si vyšetřit krev na riziko srážení krve. Za sedmé, nechte si zkontrolovat ledviny, abyste se ujistili, že je vše v pořádku. Lékaři si mohou stěžovat na tuto práci navíc, ale vakcíny podali a byli za to dobře zaplaceni a nyní mají odpovědnost být připraveni pomoci. Určitě se najdou nejrůznější lidé propagující magické prostředky, které údajně chrání před problémy způsobenými očkováním. Nevím o žádném, který bych doporučil. Musíme zůstat ve střehu. Posledním nebezpečím je plánovaná kriminalizace pravdy o vakcínách všeho druhu nebo o globálním oteplování. Říkat pravdu bude zločin označený za terorismus a zločiny proti lidskosti. Podívejte se, prosím, na úžasná videa mého přítele Kolina Barona často vzdělávací a vždy zábavná. A podívejte se prosím na mé webové stránky, téměř každý den jsou tam nové materiály. A sdílejte to, co najdete se všemi na sociálních sítích. Mám zakázán přístup všude, kromě svých vlastních webových stránek a webových stránek a kanálů přátel, kteří distribuují můj materiál. Všechny stránky sociálních sítí, které uvidíte svým jménem, jsou podvodné. Pamatujte si prosím, že když uvidíte, že se děje něco špatného, musíte se postavit za to, co považujete za správné. Pokud to neuděláte, můžete být také mrtví. Bohužel, většina lidí se otočila tváří ke zdi a vzdala to. Nikde na světě není svoboda slova. Rozhodně ale nejste sami. Stále více lidí se probouzí a jakmile se probudí, už nejdou spát. Kéž je Bůh s vámi a pamatujte, Chtějí poslušnost, ale my bychom si jim měli zepřít. Nedůvěřujte vládě, vyhýbejte se masmédiím a bojujte proti lžím. To platí dnes stejně, jako když jsem to řekl poprvé před téměř třemi lety. Já si to dovolím doplnit. Cíle jsou splněny. Muži jsou neplodní, ženy neotěhotní. Pokud ano, narodí se děti s vadami jsou vydrancovány státní kasy, lidi se stali stádem, takže v klidu může nastoupit digitální evidence, což upevňuje moc tzv. elit a to vede k digitálnímu otroctví. No a v neposlední řadě je tu snížení počtu obyvatelstva planety. Kdože to mluvil o zlaté miliardě? No ale aby to všechno nevyznělo tak depresivně. Tak vám teď pustím doktora Hnízdila na nahrávce, kterou mi poslal nějaký dobrák. Jak jednoduchý návod, jak vyrobit pacienta. Vemete úplně zdravýho člověka. Vůbec nic mu není. Cítí se dobře, je v pohodě. Základ úspěchu je, musíte ho vyděsit. Že ho něco ohrožuje. Něco strašně nebezpečného ideálně se hodí cholesterol. Jsou dva. Jeden zlej a jeden hodnej. Ten zlý vás Ten cholesterol ohrožuje vaše zdraví. Dejte si na něj pozor. Nechte si ho zkontrolovat. Pak přijde ten hodný, poví vám, nebojte se. Pojďte, děláme vám kontrolu a máme pro vás prášky. A skutečně Jestliže zdravého člověka vyděsíte, tak on se lekne a ztratí nad sebou kontrolu a můžete s ním snadno manipulovat. A celosvětově stovky milionů lidí vyděšených chodí a nechává si sledovat hladin cholesterolu. Oni se dohodli, povolili určitou hodnotu. Nejdřív ta hodnota byla sedm jednotek. A kdo měl víc? Tak už byl rukou toho zlého. Jenomže pak ten odpyt léku začal klesat, no tak se snížila i ta hladina. Aby se vyexpedovaly sklady, teď je ta limitní hodnota pět jednotek. Lidé užívají léky na cholesterol z plného zdraví jenom proto, že jim byla zjištěna ta zvýšená hladina. A velice rychle. Se jim začnou objevovat různé zdravotní potíže. Bolesti hlavy, únava, bolesti kloubů, kožní problémy, psychické problémy. V podstatě všechny nežádoucí účinky, které si přečtete na tom letáku. A on začne obcházet další doktory, dostává další léky a ty mu začnou působit další nežádoucí účinky. A z člověka, který byl ale úplně zdravý, byl vyroben pacient. Základ úspěchu vyděsit, uklidnit a nabídnout. Už se nemusíš starat, my jsme to vymysleli za tebe, postarali jsme se. Od tebe očekáváme jenom odezdej se nám. Odezdej nám tvoji vůli, tvoji svobodu, tvoje zdraví, tvoje peníze. A lidé to skutečně dělají. A mě děsí, s jakou lehkostí a bezstarostností se odezdávají a polikají buď politikům ty lži, anebo těm farmaceutickým firmám ty nebezpečné léky. Trávím většinu času v ordinaci tím, že ty nemoce se snažím těm lidem z té hlavy vyjmout a ty prášky jim zase vysadit. A má to úžasné výsledky, skutečně dneska už víc lidí stůmě na léky, než na nemoci. A ukazuje se, už existují i e, velmi kvalitní vědecké studie, které potvrzují, že mnohem nebezpečnější pro zdraví člověka než cholesterol, jsou léky proti němu. Je třeba k tomu něco dodávat. Zase po čase nahlédneme do parlamentních listů. Žvásty a koudelka Jan Schneider Co čeká Pavla v bis? To je prosím titulek. Jaké změny přijdou s novým prezidentem v čele státu? Bezpečnostní analytik, bývalý zpravodajec BIS a signatář Charty 77 Jan Schneider pro parlamentní listy analyzuje první kroky Petra Pavla. Co by někdejší zpravodajec varuje Pavla před možnými nástrahami ze strany Bezpečnostní informační služby a doporučuje mu, co by po tajné službě měl chtít. Pozor si má dát na Pavlačové žvásty v podobě tzv. non-paperů a požadovat užitečné a pravdivé zprávy s analýzami a návrhy řešení. Schneider připomíná, že by prezident Pavel díky své minulosti a dřívější kariéře měl tomuto oboru rozumět. Petr Pavel se ujal prezidentského úřadu. V poměrně dlouhém projevu mluvil spíše obecně o naší budoucnosti, spolupráci, odvaze, hodnotách a tak dále. Nejprve tedy k tomu, jak se vám první prezidentský projev líbil. Inspirován výrokem Woodyho Elena odpovím takto. Demokracie je pořád ta nejlepší forma vlády. V demokracii jsou alespoň chráněny občanské svobody. Žádný občan nemůže být svévolně mučen, uvězněn nebo přinucen sledovat prévy prezidenta republiky. Ze současných dní mám ale takový snový dojem – Jakoby jsem se zbudil po dlouhém, dramatickém, nepříliš sice optimistickém, přesto však zajímavém snu. Zazvonil budík, spustilo se rádio. Vítejte, drazí posluchači, dnes je sobota 18. listopadu 1989. Včera sice došlo v Praze k nějakým výtržnostem a potičkám s demonstranty, ale představitelé vlády prohlásili, že situace je již klidná. Nenechte se vyrušovat pochybami, které podvratně šíří různí dezoláti s cílem rozvrátit náš klid na práci. Naše životy se neomylně vracejí do osvědčených kolejí. Klid a pořádek si rozvracet nedáme. Krátce se ve své řeči prezident dotkl také Ukrajiny s tím, že její nezlomné odhodlání v boji s agresorem nám může být inspirací. Vítězství Ukrajiny podle něho pomůže i nám samotným. O tom asi těžko pochybovat. Nebo to vidíte jinak? Ano, to je to klíčové slovo. Pochybovat. Euroatlantická civilizace se hlásí k tradicím řecké filozofie, která je, slovy mluvčího charty 77 a filozofa Ladislava Hejdánka, jedinou vědou, která principiálně a systematicky spochybňuje i samu sebe, své základy i závěry. K chartě 77 i k filozofii se česká vláda sice slovy přiznává, ale svými činy spíše připomíná antichartu a barbary, kteří ve své natvrdlosti o ničem nepochybují. Například Josef Skála a jeho komplicové byli prvoinstančně odsouzeni za to, že pochybovali o odpovědnosti Sovětského svazu za katynský masakr za druhé světové války, a budou asi odsouzeni i pravomocně, protože se svých pochybností dosud veřejně nevzdali, nekáli se a postavili svou kacířskou zatvrzelost proti laskavému souci, který je sice trochu urážel, ale činil tak zcela zřejmě ve snaze zapůsobit na ně dostatečně výchovně, aby nebylo potřeba přistoupit k použití palečnic, španělských bot nebo natahování na žebříček. Čili módním trendem je nepochybovat, ani když to rozum nebere. Že třeba spochybňování odpovědnosti za zločin předpokládá naprosto jistě existenci zločinu a nikoli jeho popírání, za což však byli skála a spol odsouzeni. Přesně ve stylu zle proslulého prokurátora Urválka obžalovaní sice řekli to a to, čímž ale mysleli ono a ono, za což se odsuzují. Avšak, jak říkám, módním trendem nebo snad zase sebezáchovným pudem, je nepochybovat. Co se týče bezpečnostní politiky, můžeme být v klidu, když prezident je zároveň bývalý šéf armády i vojenského výboru NATO. Minimálně má ještě dobré kontakty ve světě. To, že člověk někde seděl, ještě neznamená, že byl ve své funkci dobrý. Peter Pavel si vysloužil vyznamenání při své balkánské misi, kdy však nebyl na nijak závratné velitelské funkci. A někdy stačí někoho dobrého povýšit o špriclivíš a je to tragédie. To, že se člověk osvědčil na určité úrovni, není žádnou zárukou, že obstojí i na velitelské úrovni vyšší. Ale není to žádná ostuda, různé funkce prostě vyžadují různé vlohy. Petr Pavel ve vojenském výboru na to byl jeho předsedou čili organizátorem nikoli velitelem. Dobré kontakty po světě jistě mít může, to jsou ale stále dvě odlišné roviny organizační a velitelská, které se nikde vzájemně nevážou tak, aby dávali recipročně nějaké záruky. Co se bezpečnostní politiky týče, budeme moci být v klidu až v okamžiku. Kdy začneme důsledně budovat armádu obranou, nikoli útočnou, formovanou na mise nebo vybavující se nosiči jaderných zbraní? To je sebevražedná cesta do pekel. Pokud jde o budoucí vývoj ve světě, bezpečnostní situaci a našeho nového prezidenta, jsou dle vašeho mínění na místě nějaké obavy? Co nejhoršího by nás v tomto směru mohlo potkat? Nejhorší by bylo, kdyby nabili rozhodujícího vlivu politici. Je sice pravda, že na kraj vojenské konfrontace svět dostali vojáci, to je ale jejich modus operandi, jak ze společnosti vyždímat prachy pro sebe a kamarády z vojensko-průmyslového komplexu, který v současné době trpí komplexem méněcenosti, protože jeho zisky proti farmaceuticko-průmyslovému komplexu šly do kopřiv. To je něco jako koloběh přírody. Malý vodní oběh a velký vodní oběh. Jeden je periodický, každé jaro se nepřátelé naší nebo v podstatě kterékoliv země zmenšují, až jsou docela malí, trapní, komiční, prostě papíroví tygři. Naši hrdiní generalisimové je dokonale odhalili, svlékli do naha a definitivně zastrašili. Zasluhují si proto vyznamenání a povýšení. Mimochodem, za posledních 33 let byl zhruba každý měsíc jeden člověk jmenován do generálské hodnosti nebo povýšen do vyšší generálské hodnosti. A to jsme prosím v míru. Toto se odehrává jen na jaře. Avšak na podzim, ouha, nepřítel jak Fénix vstává z popela, nabírá na síle a obludnosti a je třeba okamžitě přisypat do kapitoly obrany státního rozpočtu, který se, jistě jen náhodou shodou okolností, právě na podzim schvaluje. No a pak je velký vodní oběh, příležitostný, kdy se musí veřejnost čas od času postrašit celosvětově, globálně, aby si různí vykukové nemysleli, že ty vojensko-rozpočtové manévy rozklíčovaly nějakými keci o malém vodním oběhu to je, myslím, současná fáze, která je sice nebezpečná, ale zase ne tolik, protože již dlouho je pověstný americký červený čudlík v oválné pracovně napojen nikoli do Pentagonu, ale do prezidentského bufetu kvůli kole Kdo ví, co pak mají prezidenti v tomto jaderném kufříku? Cihličku, řekl bych kvůli váze, protože lehký kufřík by docela pochopitelně prostě nemohl být důležitý. A pak se mezinárodní zostřená situace uklidní péčí koho? No opět generálů, kteří těm různým válkychtivým magorům a hysterkám vysvětlí, že vůbec nevědí, o čem je řeč, neboli, slovy známého internetového odstřelovače, vůbec nevědí, kde je páčka. A za to nakonec ti generálové dostanou třeba i Nobelovu cenu míru. Již dříve prezident republiky pronesl ve vztahu k válce na Ukrajině mnohé silné výroky. Například, že bychom Ukrajincům měli dodat všechno kromě jaderných zbraní. Na bezpečnostní konferenci v Mnichově ale sdělil, že Ukrajina vyhrát nemusí. Později, že rozpad Ruska není v našem zájmu. Co se v zahraniční politice naší země pod novou hlavou státu změní? Topornost nového prezidenta zejména v zahraničně politických labirintech je docela půvabná, protože na oné Mnichovské bezpečnostní konferenci mluvil oproti předchozím výrokům docela jinak, že je třeba myslet i na ten nejhorší možný výsledek války, kdy Ukrajina nevyhraje, ale na druhou stranu si dovolil logicky domyslet důsledky případného opačného výsledku, totiž ukrajinské výhry a rozpadu Ruska, na osud ruských jaderných arzenálů a byl za to sežván ukrajinským zaminírem Kulebou. Petr Pavel byl zřejmě pověřen otestovat americkou agendu, která není tak fanatická jako ta britská, což by naznačovalo, že jeho půpeční spojení se spojenými státy by mohlo mít ještě horší alternativy. A co se změní v naší zahraniční politice? Nezmění se nic, Protože žádná česká zahraniční politika není. Prezident už před inaugurací řekl, že co nejdříve povýší ředitele PIS do hodnosti generála, což jeho předchůdce odmítal. Dá se očekávat blízká spolupráce. Je něco, na co by si Petr Pavel měl dát pozor. Nevím, nakolik dával Petr Pavel pozor, když se učil být spravodajcem. Spravodajština je jedna z nejúžasnějších profesí, tedy může být, protože se mohou vyskytnout okamžiky, kdy můžete využít naprosto nečekaně veškerých svých životních zkušeností. Dobrý spravodajec je především dobře obeznámen s doporučovanou, ale zejména s nedoporučovanou spravodajskou praxí. S tou doporučovanou méně, protože by ji neměl kopírovat. To by mohla být fatální chyba. Ale inspirovat se jí kreativně. Předpokládám tedy, protože československá vojenská rozvědka neměla mezi profesionály špatnou pověst, že Petr Pavel mohl nabít značnou sumu zajímavých a užitečných vědomostí. Tomuto předpokladu ale neodpovídá jeho servilní vztah k civilní kontrarozvědce, kam se jel nahlásit už jako nový zvolený prezident, a hned slíbil nadplukovníkovi Koudelkovi fečku navíc. To vypadá jako velká chyba, když si nebude držet zpravodajské služby důsledně od těla, což ale neznamená, že by se o ně neměl starat. Naopak, právě on by mohl přispět ke zvýšení kvality zpravodajského systému, zejména tím, že by striktně zamítl hanebnou praxi donášky pozitivních zpráv a non-paperů. Informací, které nelze oficiálně zařadit do výměru zákonné působnosti zpravodajských služeb, hrubě řečeno, pavlačových žvástů. A že by začal vyžadovat především ty užitečné zprávy, které jsou sice pohříchu naprosto většinou špatné, ale jsou ověřené, přesné a hlavně doručené včas a správnému adresátovi i s návrhem řešení a analýzou variant, čímž poskytují osobám v rozhodovacích funkcích velkou výhodu. Vždyť to se musel naučit, i když pravda, v NATO musel asi leco z užitečného zapomenout a leciaké mocenské maníry si naopak osvojit. Zdá se tedy, že prezident Pavel volí cestu nejmenšího odporu. Rád bych se mýlil, ale vypadá to na to, že se od něj ničeho výrazného nedočkáme, kromě toho manekínského vzhledu, a na vousu. Na řadě je Jindřich Kulhavý se svou úvahou. Musíme si pár věcí vysvětlit. Sobotní demonstrace dala podnět k spuštění proudu emocí. Pozitivní zaznívají především od účastníků sjíždějících se z celé republiky. Negativní od těch, kteří z nějakého důvodu preferují jiného organizátora, či nedůvěřují demonstraci jako takové. Je třeba si vážit těch, kterým na jménu svolávače demonstrace nezáleží a jedou proto, že jim jde o budoucnost státu. Nakonec tu je velmi rozsáhlá část společnosti spokojená s vládou Petra Fialy a s její politikou. Ti demonstranty doslova uráží. Nespokojenost s chováním vlády narůstá, důvody jsou jasné. Neschopnost stabilizovat ekonomiku a skrotit inflaci, nesmyslná podpora Ukrajiny a ukrajinizace země na úkor vlastních občanů, růst platů politiků v kontrastu se sníženou valorizací důchodů, přičemž inflace se naopak projevuje v nárůstu částek plynoucích do církevních institucí, což nikdo neřeší. Nemalou měrou se na odporu vůči Fialovi podepisují jeho lži, neochota zabývat se nejvyššími cenami energií v Evropě, prosazování Green Dealu a ponížená podřízenost bruselským a americkým elitám. Bezcharakternost současné politické generace je enormní a slovo morálka je jim naprosto cizí. Vlastní voliči jsou pro ně plebs potřebný pouze v době před volbami a v jejich průběhu. Příčině samozřejmě mnohem více, ten seznam by mohl být delší. Společnost je rozdělena na občany, kterým vývoj připomínající pád do propasti prostě nevyhovuje, a na ty, kteří jsou myšlenkám nejlepšího premiéra v historii České republiky plně oddáni. Pevní jsou označováni jako dezoláti a peruští šváby, přestože řada z nich je k rusko-ukrajinskému sporu neutrální. Druzí jsou zarytými nepřáteli čehokoliv ruského, modrožlutá zástava jim obrazně i skutečně vlaje vedle té naší a EU i NATO jsou pro ně záštitou zářné budoucnosti. Jako opravdu? Která z těchto dvou částí naší společnosti ztrácí smysl pro realitu? Je tu ještě jedna, třetí a možná největší skupina. Ta je sice s vývojem dění jaksi nespokojena, ale není ochotna se vzepřít, spíše hledá možnost, jak se s nastalou situací vyrovnat a vypořádat. Zachovává jistou neutralitu a zároveň doufá, že nebude tak špatně, jak slibují nedobré prognózy. Na demonstraci jezdí samozřejmě ti neochotní se smířit se s vůlí moci. Fialovi přívrženci naopak střebávají informace z mainstreamu, věří jim a na ostatní hledí jako na morální odpad. Ti zůstanou na svém břehu, ať se bude dít cokoliv. Relativně neutrální lidé jsou příliš pohodlní na nějaké cesty na náměstí. Možná se to změní, až dopady na jejich život budou podstatně drastičtější, než si momentálně dokážou představit. Účastníci demonstrací mají naopak celku jasno v tom, kdo je vyníkem propadu České republiky. Stojí však zatím proti většině. Otázkou je, jak dlouho ještě. Současný systém je velmi propracovaný a liberálové jsou si jisti. Postupně ovládly evropské vlády, parlamenty a média, ozbrojené bezpečnostní složky, dokonce používají praktiky z dob socialismu, třeba provokatéry z řad policie České republiky. Demonstrace se šíří kontinentem podstatě dokonce světem. Jak dopadly v Kanadě, Austrálii, Brazílii? Nezaznamenali jsme žádný progres. Podobně ve Francii, Belgii a Holandsku. Ani ty podzimní u nás organizované Ladislavem Vrábelem se nijak fialové vlády nedotkly. Naopak, Petr Pavel, prodloužená ruka pěti koalice, se ujal úřadu na Pražském hradu. Ve sněmovně Pekarová vyhlásila režim legislativní nouze a schvalují si zákony dle svých potřeb. Média nepokrytě lžou ve všem podstatném, o čem informují, a nejde jen o mainstreamové televizní stanice, ale i o seznam, i dnes, a následuje totální bahnotypu Forum 24. Pak tu máme výroky politiků samotných. Za ODS se u mě projevuje polský starosta Pavel Novotný, ovšem zdaleka není jediný. Ani Rakušan ze stan moc nezaostává a občas se zdá, že arogance těchto pseudoelit dosahuje extrému. Dokonce pod kobert zametají kauzy, za které by se dříve zavíjelo. Stále je však třeba si uvědomit, že podpora vlády dosahuje minimálně poloviny národa, ač je to nepochopitelné. Mají tedy demonstrace nějakou váhu? Je jisté, že bez nich by jakákoliv změna asi nezačala. Ptáte se, jestli s nimi ano. Jejich úspěšnost je sice celosvětově minimální, nicméně mohou sloužit k postupnému probouzení těch, kteří jsou dosud věřící v návrat starých dobrých časů. Budou-li převažovat lidé ochotní se vzepřít, budou mít osobnosti v čele odporu výraznou podporu a mandát jednat o dalším směřování země. Generální stávka je prázdný pojem. Stát už státní podniky nevlastní a u soukromých firm je efekt minimální. Můžete si myslet cokoliv, ale podvolení se samozvaným šílencům a ideologům je zásadní chybou. Jejich představy o budoucnosti jsou vyjádřeny v plánech Green Dealu a Green Resetu budou uskutečněny, dopadnou na všechny, tedy i na dosavadní voliče pěti koalice. To už bude ale pozdě zvrátit následky. Kdokoliv to nechápe, je spoluviníkem. Nějak mi to nedá a na to předcházející musím navázat. Nějakým nedopatřením jsem si otevřel něco, co si říká seznam médium a tam na mě vykoukl článek s titulkem Demonstrace na Václaváku Žádné Česko proti bídě, ale hajlování, násilí a propagace terorismu. Co myslíte, má cenu to číst? No nemá. Jaký bude obsah je víc než jasné. Ale protože jsem, jak sám říkám, masochista, tak jsem do toho nahlédl. Dozvěděl jsem se něco o odkopaných ruských dezinformátorech, obskurních postavách, karikaturních hvězdách, o hajlování a nadávání podporovatelům Ukrajiny, že jsou fašisti, o propagaci teroristické skupiny Wagner, o těch, kteří jen vykřikují vyprázděná hesla, propagují terorismus a pod vlivem davové psychózy agresivně útočí na policii a podporovatele Ukrajiny. A dozvíte se, že v závěru demonstrace se rozhodli k útoku na kapitol, tedy Národní muzeum, aby z něj stehli ukrajinskou vajku. A abych nezapomněl, bylo do toho namontováno i SPD. A aby bylo jasno, kdo tohle sepsal, tak je pod tím podepsána jakási Apolena Tůmová. Podle profilové fotky k tomu přiložené, zřejmě blbá blondýna, říznutá samicí tura domácího. No a na to plynule naváže komentář Lubomíra Mana, který je dnes posledním příspěvkem. Jak rozumět našim médiím? Je to poměrně jednoduché, ale jen v případě, pokud víte, že tato naše média hlavního proudu, média mainstreamová, čili prakticky všechna média, jež se na našem území nacházejí, jedou už zhruba od sametu, a to ať už vědomně či nevědomně, v kolejích metodiky velekněze nacistické propagandy Josefa Goebbelse. Jak ji tento stanovil ve svých přednáškách pro spolupracovníky na svém řížsko německém ministerstvu propagandy? Jde o metodiku spočívající na těchto třech zásadách. Nelhat, zakrývat, odvádět pozornost. Zásadu nelhat obhajoval Goebbels s ohledem na její nepraktičnost. Za války jistá část Němců totiž poslouchala vysílání BBC v německé řeči z Londýna, takže rozhlasové lži z Berlína by se v konfrontaci s pravdami z Londýna museli časem ocitnout v pozici jedince zranitelnějšího a nakonec i poraženého a zcela zbytečně, protože, jak Goebbels zdůrazňoval, stejnou roli jako lež poskytují dobrému propagandistovi i další dvě zásady, jimiž jsou zakrývat a odvádět pozornost. Obě zamlčováním pravdy lžou prakticky též, ale už sama skutečnost, že nelžou otevřeně, čili pravdu přímo neamputují, je ochraňují odpověstí patronů lží nejnestydatějších. Zažil jsem dobu propagandy Goebbelsovi a zažívám propagandu současnou naší a podobnost, badá se říci, téměř totožnou obou, mě do dnešního dne nepřestává šokovat. Zažil jsem obklíčení německé šesté armády ve Stalingradu 19. listopadu 1942. Paměť mi opakuje obraz otce, vyskakujícího od rozhlasového přijímače a s zřevem nám oznamujícího tuto novinu, a pak netrpělivé mé čekání, kdy obklíčení nejelitnější německé armády, se kterou si troufne stéci i samo nebe, jak o ní se vyjádřil Führer, přizná i protektorátní rozhlas. A ono nic, jen neslané a nemastné zprávy o přetrvávajících těžkých bojích z vojsky bolševiků ve Velkém ohbí Donu, ale o obklíčení armády čítající více než 260 tisíc mužů nikde ani ťuk. A teprve za více než dva měsíce, kdy o obklíčení Wehrmachtu ve Stalingradu vědí snad už i nemluvňata, zavíří na rozhlasových vlnách Reis Rundfunku, naše armádní uskupení ve Stalingradu, stlačené do severní části města, se pod vedením armádního generála Štrekra dál brání divokým útokům nepřítele, útočícím na něj ze všech stran. Jak vidno, fakt byl přiznán, ale výraz obklíčení zůstal na indexu až do konce. Byl zkrátka dál zakryt, když reálně se zakrýt už nedal. Nepřipomíná vám tohle vše něco z naší současnosti, například tvrdošíné a někdy až více denní mlčení o situaci u ukrajinského Bachmutu v době, kdy z jiných pramenů víte, že se tam situace pro ukrajinskou armádu nevyvíjí dobře. Nebo naše zarité mlčení o upálení téměř 50 sympatizantů s Ruskem v Oděském domu odborů v době Majdanu, jakož i o faktu, že dodnes nebyli viníci za tento zločin ani zjištěni, natož pak potrestáni. Nebo naše úmyslná nepovšimnutí si faktu, že zahraničně politický směr po majdanské Ukrajiny vyjádřil nový ukrajinský premiér Jaceňuk, když při návštěvě své návštěvě Berlína začátkem roku 2015 prohlásil, že Německo a Ukrajinu pojí společný osud, Neboť na podzim 1944 se obě země staly obětí sovětského vpádu na jejich území. Což pak bylo možno ještě jasněji vyjádřit, kde nová Ukrajina stojí a jak vřelý vztah chová k Hitlerovi, k hitlerovské ideologii i k hitlerovskému Německu jako celku. Mluvíme o tom? Ne zakrýváme a odvádíme pozornost od věcí nejcholostivějších, seč nám síly stačí. Proč asi? To si už ale každý z nás jistě dokáže odpovědět sám. A dobře mu přitom nebude. Máme něco málo přes minutu do konce a tak dnešní hodinu ukončím jedním citátem. Myslel jsem, že všichni lidé jsou proti válce. Ale s údivem jsem zjistil, že mnoho lidí válku schvaluje. Hlavně lidi, kteří do ní jít nemusí. Erich Maria Remark Tím jsme se dostali až k úplnému závěru dnešního, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia do čtvrtka loučí, ovšem dáli Bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou.